V dnešním videu jsem si omylem vylepšil svoje nejlepší umístění v Pet Simulator X na světě. Dřív jsem byl maximálně top 92, ale to se mi dneska podařilo o dost vylepšit. Prostě jsem random večer projížděl Trading Plazu a najednou jsem tam uviděl nabídku, kterou jsem nemohl odmítnout. Ještě před videem tady máme ale klasickou soutěž o 3 zlatý huge hellroky a pokud je chcete vyhrát, tak tentokrát musíte jít na můj druhý kanál, který se jmenuje Dodo 2, dát tam odběr, protože se tam blížíme ke 100 tisícům a do komentáře pod nejnovější video, který se jmenuje Fortnite omylem přidal první osobu napsat dolů do komentáře, jak se jmenujete v Robloxu. A já na jednom ze svých streamů vylosu výherce. Hodně štěstí a užijte si video. Kámo, tenhle ten týpek tady prodává Doodlehina za 5 miliard, mají 3 kvadriliony power, jsou rainbow a já si je, kámo, chci dát na dark matter, abych měl hardkorovýho skoro 10 kvadrilionovýho peta, kámo, to bude extrémně OP. Tak jo, koupíme ještě tohodle z toho, tak snad ho nikdo nekoupí přede mnou. Bum, paráda, máme vykoupený všechno od toho týpka, asi už tady nikdo neprodává, co? Hele, nikde tady nevidím tyhle hardcore jednorožce a určitě. Co? Banán Dark Matter za 1,3 trilionu, hoši, co ti dává? To je extrémně hodně, kámo, to je extrémně hodně. Já jdu tady na Dark Matter, jak dlouho to bude trvat, když tam dám všechny ty, co jsem koupil? Já jsem teda od něho koupil 4, akorát mi chvíli nenatáčela obrazovka. Kámo, trvalo by to 3 dny, ty kráso, to je strašně moc. Chtěl by to koupit ještě nějaký, kámo. Nechce prodat další? Hele, já schválně sem napíšu, že I want to buy Hrhino Rainbow. Schválně sem napíšu, že chci koupit ty hardkorový rhina Rainbow a myslím si, že tenhle týpek avkuje, že jich sem asi nedá víc, ty kokos. Hele, udělám test, kolik robuxů by to stálo, tak dáme tam schválně tyhle dva, taky to trvá 3 dny. A kolik to bude stát robuxů urychlit? 600? Puh. Hele, hoši, já to obětuju, kámo, já to obětuju, jelikož si kupujete můj merch v Robloxu, tak tohle to proto obětuju. Bude to trvat 3 dny, ale já to urychlím za 600 robuxů, hoši, 600 robuxů, kámo. Co ti dává? Je to koupený, hoši. Let's go. 600 robuxů, ty kokos, a ukaž mi toho hardcore peta. Ukaž mi ho, kámo. Kolik má power? Hoši, jo, a počkej, já ho musím vyzvednout. Aha, já jsem ho ještě nevyzvedl. Tak jo, vyzvedneme ho. Parádička, a jak je silnej? 9 kvadrilionů, kámo. Momentálně můj nejsilnější hardcore pet. Tak jo, hele, já utíkám do hardcoreu, kámo. Boom, hardcore. No a já si myslím, že díky tomuhle petovi bychom mohli být i docela vysoko v leaderboardu. Tak schválně, jak na tom budeme. Kolik máme? Máme 98 kvadrilionů power, ale aby jsme se dostali do top stovky, tak musíme mít přes 176 kvadrilionů power. No, já si myslím, že bychom to mohli dát, protože tady v bance mám plno zlatých huge hellroků, takže já si je všechny vydravnu. Jo, jinak tyhle ty huge hellrokové jsou moje, už je teda nemám půjčený od kamaráda, jako jsem měl v tom jednom videu. Tak jo, kolik máme teďkom power? 111 kvadrilionů, no, jde to docela dobře, hele. Tak, no, ale já musím dát do banky nepotřebný pety, aby se nám trošku uvolnilo místo, takže tam dáme tyhle ty pety, co nepotřebujeme. Hele, máme teďkon zase volných přes 100 míst a dokonce možná máme ještě větší power, vtf. To nedává moc smysl. Každopádně jdeme si, hoši, vytáhnout další zlatý huge hellroky, který nám rozhodně pomůžou. Tak jo, 50 zlatých huge hellroků. Ukaž, jak na tom jsme v tabulce teďkon. 138 kvadrilionů. Kámo, chybí nám 40 kvadrilionů. Kámo, to bychom mohli dát. Já doufám, že to dáme, protože máme tady ještě nějaký huge hellroky, máme i tady nějaký exkluzivky, který nám taky pomůžou. A jaký exkluzivky nám pomůžou nejvíc? No, my tady máme jenom ty 50%, což jakoby není nejlepší teda, ale rozhodně nám trochu pomůžou. Tak, nice. Kolik máme teď? 149 kvadrilionů. Ty kokos, takovej kousíček potřebujeme ještě. Hele, nemá tady náhodou někdo něco pro mě třeba? Hele, tady máme za free nějaký věci, ok, tak to je paráda. Free party crown taky. Kam? Co? Zlatý hellrock za free od 355 mata. Další, další, další! Co? Kámo, počkej, WTF? Hele, děkuji moc, Jurasekus, děkuji moc, kámo. Tady máme za free taky za free. Parádička, parádička. Tak máme tady ještě nějaký exkluzivky nebo huge pety za free, ty kokos, teď by se fakt hodili. Co? Díky free? Kámo, tenhle sen pet je extrémně vzácnej. Na Cosmic Values tenhle sen pet stojí 520 miliard. A ještě k tomu je tenhle ten rainbow, ty kokos, kámo, díky. Manousi si, děkuji moc, kámo. Tady týpek mi píše, ať si to prosím vezmu, tak já si to klidně vezmu, hele. Parádička, tak jo, to máme všechno. Vyzvedneme si to. Jak jsme na tom teď, kámo? 131 kvadrilionů. Počkej, co, proč máme míň? Proč máme míň, než jsme měli? Hele, já depozitnu ještě tohleto a tohle. Změní se to trošku. Co?
Počkej, jak to, že máme teď 200 kvadrilionů, WTF? Co? Počkej, já absolutně nevím, jak funguje ta tabulka, oši. My máme 200 kvadrilionů, já můžu být top 80. Počkej, co? Halo? Jak jsme to udělali, kam? A máme ještě nějaký volný místa, tak počkej, já si z banky ještě vezmu nějaký exkluzivky. Co ti dává? Kámo, nice. Vydraneme se tady ještě nějaký exkluzivky, máme ještě nějaký místo, hele, máme. Máme ještě nějaký místo, tak počkej, další exkluzivky vezmeme ještě. Kolik mám ještě volných míst? Ještě jedno volné místo, hele. Tak jo, poslední exkluzivku symbolickou si vezmeme z naší banky. Tak a kolik budeme mít a kolikátý budeme v tabulce, kámo? Máme 217 kvadrilionů, kámo, a už teď jsme 77. Ale to tam není ještě započítaný všechno. My budeme top 70, kámo. Top 70 na světě, můj nový rekord, ty kokos, yes. Ale musíme počkat, než se to načte. To je halus. Už se to aktualizovalo a reálně jsme 69. na celém světě. Když něco napíšu do chatu, napsal jsem hello, hoši, a tady se to ukazuje, že jsme 69. To je, kámo, insane, hoši. Stálo nás to 600 robuxů, stálo nás to podle mě 20 miliard gemů, ale let's go. Tady mě týpek zdraví, že ahoj Dodo. A schválně, jak se nám bude farmit s tímhle novým petem, který má 9 kvadrilionů power, kámo. Tak je, ukáž. Kámo, hej, reálně musím říct, že to je extrémně rychlý. Protože když se teď půjdu vzít toho peta, kterýho jsem měl předtím, vrátíme tam tohodle 9 kvadrilionového, aby jsme mohli porovnat, a vezmu si toho 4 kvadrilionového, kterýho jsem měl předtím, tak sledujte, jak to bude dlouho farmit. Jakoby, hele, je to docela rychlý, ale s tamtím petem to bylo o dost rychlejší, kámo. Musím si rychle zase zpátky vzít toho 10 kvadrilionového. A vlastně my tady, kámo, máme ještě nějaký vajíčka. A když já ty vajíčka vyměním za exkluzivky, počkej, tak hele, otevřeme si společně ty vajíčka. Já zapnu všechny boosty, co tady máme. Boom, boom. Tak paráda, tak jo, jdeme si otevřít hype gifty po třech. Aha, nemám místo. Tak počkat, hele, počkat. Už je tohle intenzivní, kámo. Reálně tohle jsou všechno mý peti. Žádný nemám půjčený nebo tak. A jsme top 69 na světě. Máme teďko nějaký místo, tak jdeme se otevřít 3 hype gifty najednou. Co tam budeme mít? OK, party dogové a party pick, nic moc. Tak jdeme teď po jednom musíme. Tak co bude tady? Taky party dog. A v posledním, prosím, ať je tam huge, to by nám pomohlo ještě. A zase party dog. No ale teďko jdeme na to nejzajímavější, co tady máme, a to je exkluzivní vajíčko 8. Doufám, že nám padne Titanic, tak pojď. Nebo aspoň huge pet, pojď! Kočka. Co se dá dělat, hoši? Každopádně, já teď do mý banky depozitnu nějaký ty pety, co mají jenom 50% z mýho nejsilnějšího peta. A vydravneme si všechny tyhle ty huge pety. A aha, já koukám, že tady už žádný lepší pety než 50% nemám. Vezmeme si k tomu ještě tyhle exkluzivky. Tak a musíme mít plný inventář. Kolik máme ještě míst? Žádný, já jsem to úplně typl. Parádička. Tak jo, hoši, a kolikátý budeme teďkon? Teďkon podle mě budeme třeba 68. 218,5 kvadrilionů. Ukazuje nám to, že jsme 72, ale ještě to není aktualizovaný. Tak počkáme. Let's go, aktualizovalo se to a jsme 67. Nice, tohle je všechno pro tohle video. Dejte like, odběr a mějte se, čau.